2 odstartovala posádka Tomáš Kapoun a Martin Lácha. A to s touhle unikátní Fiestou Proto s motorem Subaru Impreza. Je to vlastně první Proto se Subaru motorem u nás. Bylo to stavěné u Kaldy a já jsem to vlastně dodělával a Véna Kopáček a tyhle kluci mi strašně pomohli s tím to dodělat to auto. A jsem rád vlastně, že se držím dál značky Subaru a jdu jinou cestou, než každý prostě volí tu cestu, že jde za myšákem, za tím, co funguje prostě a my jsme takový, že jdeme proti proudu a to Subaru je pro nás srdcovka. Auto je zatím ve stádiu vývoje a testování. V budoucnu by mělo jezdit třeba i v Českomoravském poháru. Testování a hlavně dojet po té nešťastné ráně na Podbrdské, kdy jsme z druhého místa vlastně trefili most, takže teďka je cíl dojezd a vyzkoušet to tady na mokru na těch těžkých podmínkách, je to strašně oslizlý, je tu bordel, takže pro nás zase super další kilometry, co s tím můžeme najet. Vyhlášena byla třída i 4x4 a tu vyhráli Tomáš Kapoun a Martin Lácha s Fordem Proto. Své chtěli v absolutním pořadí říci i Kapoun s Láchou s Fiestou Proto a Stanislav Musil s Nikolou Hořejší, kteří závodili s Fabií R5. Musil ale nazbíral hodně penalizací za retardéry a skončil 4. se ztrátou necelých 2 minut. 3. místo patřilo Kapounovi se ztrátou necelé minuty. Až poslední RZ, na které zapršelo, rozhodla o tom, že s 2. místem se musel spokojit Hebr na Porsche.